dnes připomněl Den památky obětí holokaustu. Rožnov odložil veřejné jednání o optimalizaci škol. Mladší dorost Vsetína doma otočil utkání s Havířovem. Vítejte u posledních zpráv televize Beskyd v tomto týdnu. Hezký den. 27. leden je dnem památky obětem holokaustu. Ve Vsetíně bylo na toto téma připraveno hned několik akcí. Jednou z nich byl také program pro studenty s názvem K čemu je slunce, když není den, který připomínal zločiny proti lidskosti mladým lidem. Vedení radnice také uctilo památku umučených u památníku holokaustu. U tohoto památníku na Vsetínských rybníkách v pátek 27. ledna uctili zástupci města památku obětí holokaustu. Sešli jsme se dnes na místě, kde stávala židovská synagoga, která byla německou policií z 19. na 20. března roku 1939 vypálena. V roce 1939 žilo ve Vsetíně na 100 osob židovského vyznání. Domů se jich z koncentračních táborů nevrátilo 60. Památník na místě židovské synagogy byl vybudován v říjnu roku 1992. O holokaustu se mluvilo ale i ve vsetínském kině Vatra, kde byl pro studenty připraven program, který představil zhudebněné verše dětí z Terezína. Je to z tvorby dětí a mladistvých. Já jsem vlastně zhudebňoval texty, které byly napsané v unikátní situaci terezínského geta. To znamená za války, kdy v historii lidstva není druhý moment, že by děti prostě v kriminále psali poezii, která naštěstí se zachovala. Díky tomu, že se podařilo shromáždit obrázky a texty z koncentračního tábora, vznikla i tato knížka s názvem Motýly tady nežijí. Vsetín se dočkal také jedné unikátní hudební premiéry. Pecině ve Vsetíně jsem měl premiéru, světovou premiéru jedné básně, kterou jsem si nějak založil. Napsal to Zdeněk Bem a je to nádherný vambilování domova. A prostě jsem se k ní dostal včera a tak mě nadchla, že jsem ji hnedka zhudebnil a dneska jsem si ji dovolil tady zahrát a říkala paní učitelka, že je pěkná, tak mám z toho radost. Skrytým v koši za plotem. Celkem 22 bodů obsahoval program lednového zasedání zastupitelstva města Valašského Meziříčí. Hned v úvodu jednání bylo nutné zvolit nového zastupitele. Stalo se tak na základě uvolněného mandátu po nedávno zesnulé místostarostce Dagmar Lacinové. Nově navržený zastupitel Petr Urbánek nejprve složil před svými kolegy slib, přednesený místostarostou Jiřím Pernickým. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města Valašského Meziříčí. 34letý podnikatel se v politice angažuje již několik let. V současné době je předsedou místní organizace ČSSD. Já jsem vstoupil do sociální demokracie téměř před 13 lety jako člen. Potom jsem pracoval za sociální demokracii v bytové komisi a pracoval jsem jako člen dozorčí rady městské prádelny a čistírny a potom jsem byl zvolen do funkce předsedy dozorčí rady. Svou práci zastupitele chce Petr Urbánek zaměřit na oblast sportu a mládeže. Vzhledem k tomu, že mám blízko ke sportu a jako aktivní sportovec a dlouholetý rozhodčí ledního hokeje, samozřejmě bych se chtěl věnovat volnočasovým aktivitám, jako je sport a samozřejmě mládež. Zastupitelé na svém 12. řádném zasedání projednávali řadu dalších bodů týkajících se například rozpočtu města či návrhu referenda v místních částech Poličná a Krhová. Podrobněji se jednání zastupitelů budeme věnovat v příštích zprávách z regionu. Už před rokem začala rožnovská radnice pracovat na optimalizaci sítě škol. Na začátku roku letošního se mělo konat veřejné slyšení k této problematice, které bylo ale zrušeno. Důvodem je předpokládaná změna financování školství, kterou připravuje vláda a která by mohla celý proces výrazně ovlivnit. V loňském roce rozvířila hladinu veřejného mínění v Rožnově pod Radhoštěm snaha radnice zoptimalizovat síť svých školských zařízení. Hlavním důvodem byla nízká naplněnost některých základních škol. Výsledkem bylo zpracování 7 variant možnosti řešení. Tyto varianty vlastně mají stanovené svoje klady i zápory a byly předloženy k veřejné diskuzi.
Ta měla vyvrcholit právě v tomto období velkým veřejným slyšením. Od toho ale radnice ustoupila. Vláda totiž na podzim přišla s materiálem, ve kterém stanoví úplně nové způsoby financování školství. Základem je nikoli v počet žáků, ale takzvaný optimální počet žáků na třídu, který byl stanoven v tomto materiálu na 24 žáků na jednu třídu. Pro představu, u nás v Rožnově je těch žáků pod 20. A právě tato změna by mohla mít na budoucí podobu školství v Rožnově zásadní vliv. Pokud by totiž město k žádné optimalizaci nepřistoupilo a vládní návrh by prošel, muselo by na platy učitelů doplácet ročně 4 miliony korun. Prozatím se sice na evaluaci dále pomalu pracuje, nicméně dokud nebude znám vládu navrhovaný systém financování škol, tak nemá smysl konat jakékoliv veřejné slyšení, protože jakýkoliv závěr, který by byl učiněn na radnici, by mohl být právě na základě toho nového navrhovaného systému v velmi krátké době revidován, úplně otočen nebo změněn a v té chvíli bychom znovu předkládali občanům úplně jinou variantu. S uspořádáním veřejného slyšení radnice stále počítá, svolá ho ale až v době, kdy bude jasno ve financování škol. Vláda by se tímto tématem měla zabývat v březnu nebo v dubnu. Radost z inspirace, tak se jmenuje výstava grafiky, obrazů a objektů historičky umění Aleny Podzemné v prostorách zámecké galerie Vsetínského zámku. K vidění je zde nejen průřez její tvorbou minulých let, ale také práce inspirované street artem. Fascinace historií a nově uchopená starobylá technologie. I tak by se daly charakterizovat základní motivy výstavy paní Aleny Podzemné v galerii Vsetínského zámku. K vidění jsou zde její obrazy, grafiky a výtvarné objekty. K vidění jsou především díla z konce 90. let a z průběhu prvního desetiletí tohoto století s drobnými ukázkami ze 70. a 80. let. Alena Podzemná žije a působí od 60. let ve Valašském Meziříčí. Dětství i mládí prožila v Brně. Ve své tvorbě se zabývá různými výtvarnými technikami. Záběr paní Podzemné je velmi široký. V první místnosti zdejší galerie jsou k vidění krajiny, veduty, zátiší, ale také figurální malba. A hlavní místnost galerie je věnovaná technice známe především ze street artu. Jedná se o sprejovou malbu za pomoci šablonek nebo také z volné ruky. Na výstavě autorka představila také svou experimentální tvorbu interaktivních objektů. Protože umožňuje návštěvníkům, obzvláště tady těm dětským, se s těmito objekty pohrát. Máme tady například moře, slunečnice, které se rozvinou po dotyku. Výstava Aleny Podzemné je v galerii Vsetínského zámku k vidění do 19. února. V městské knihovně v Rožnově pod Radhoštěm se vzpomínalo. Historii jedné z městských částí tady představili autoři knihy Hážovice – Moje dědina. Třídílná publikace vznikla při příležitosti loňských oslav 600. výročí obce. Autoři odpovídali na nejrůznější dotazy veřejnosti, která se sešla v Rožnovské knihovně. Chceme nesmírně ocenit tu práci toho týmu autorů, protože je veliká, záslužná a je hodně dobře, že chtějí vlastně zachovat ty kořeny obce, aby opravdu všichni věděli, kam až dosáhnou a v dnešní době obzvlášť důležité. Třídílná publikace, která je průřezem historií Hážovic, trvá čtyřem autorům 8 měsíců. První myšlenku o vzniku knih dostali pánové na valné hromadě místních hasičů. Když se organizují všelijaké akce v Hážovicích, tak z těch akcí občanům nezůstává jakoby žádná trvalá památka. Takže jsme využili té příležitosti oslav 600 let výročí a ta kniha, kterou jsme zamysleli napsat, tak zůstane každému Hážovanovi, každé chalupy. Pro všechny čtyři autory, kteří se podíleli na tvorbě Hážovice Moje dědina, to byla první zkušenost se psaním. Při kompletaci publikace tak každý z nich narazil na nějakou komplikaci. Netušil jsem, nebo všichni jsme netušili, co to všechno vydání knihy obnáší. Každá věc byla pro nás úplně nová, takže jsme si to rozdělili jaksi a tak to přirozeně plynulo potom. Asi nejtěžší byla časová tíseň, protože vlastně tu knihu, nebo to, že se napíše kniha, tak o tom jsme se rozhodli vlastně v loni na zimě, takže jsme na to měli asi 6 nebo 7 měsíců. Nejtěžší bylo vlastně udělat na začátku nějaký mustr, aby jsme viděli, jaké kapitoly do knih dáme. Teď však už autoři archivují všechno, co by se mohlo hodit do budoucna například jejich nástupcům, kteří budou psát knihy třeba za dalších 600 let, tak aby neměli se shromažďováním informací tolik problémů jako oni. Pro TV Beskyd Adam Sekanina, Rožnov pod Radhoštěm.
Elliot Extraliga mladšího dorostu měla ve čtvrtek v podvečer na programu další kolo. Na vsetínském Lapači se domácí žlutozelený celek utkal s týmem HC AZ Havířov. A byli to právě hosté, kterým se dvěma trefami lépe podařil začátek prvního dějství. Domácí se vzpamatovávali až do 11. minuty a 25. vteřiny. Pak se dvojka Škrabánek Ščotka postarali o asistenci a Hořanský poprvé překonal Šimečka v havířovské bráně. Z druhých houslí ale Vsetín dokázal přeladit až po změně stran. Od modré nejprve střílel Tydlačka a dorážel Kovář. 1,5 minuty poté z rohu nahrál Hořanský Ščotkovi a jeho bomba rozvlnila havířovskou síť po třetí. Za tohoto stavu už bylo jasné, kdo bude následující minuty tahat za další konec. Žlutozelení přidali na stylu a rychlosti, což se projevilo ještě před druhou přestávkou, když od modré střílel Ščotka a poskakující Kotouš dorážel za Šimečkovými zády Janošek. V posledním dějství pak padlo na každé straně po jednom gólu a tak si mladší dorost mohl připsat za domácí výhru 3 cenné body. Ze zpráv tohoto týdne je to všechno. Já vám přeji hezký víkend. V pondělí se na viděnou s vámi těší Pavel Rejman.